křesťané spolu scházejí ve jménu Pána.
ještě. Všechna sláva i čest, 107. 107, od toho se vyřádíme. Jo, jo. Že páne, pí do toho s plná hrdy. Nebylo tam asi rychlý, zvládli jste to? Mně se to líbilo. Mně taky, ale jsi to jako uvrátil no. Asi, jo. Stejný, ale nebude možná tolik lidí. Ale když se tam se tady, když to neslyší.
Jak myslíš? No tak to je taková služba pro ně, no. Oni slyšeli na vibrace. Ty tvoje vibrace budou vnímat asi nejvíc. No se tam musíme zapomnět nějaký basový, to je před nastavení, když to slyšeli ty nízky. No a uvidíte, jak to mladí, že si nebude líbit. Ale to je taková služba lásky, no. Ale tam překladatelová rodina. Pomoc těm mnoha, ale jenom to píkají. Překladatelová rodina tam je. Tam je věcí, nebo by se... Pár děťák tam je. Když se to Štěpán jel, tak byste tam bylo poslední těch tady těch věcí. Teď si tak chcete, ale tak je to nebo si to máte. Teď se to hospodinový. Jo. Kolik to je? Kolik je to číslo? Kolik, ale co? Půl cestu. Jo. Tak to je půl cestu je kolik? Dneska dám jen pomalý. Kolik to je? Dvojka. Tohle co hraje, tak budem hrát tam. Vy tam slyšíte překladatelová rodina, možná jak měťáci přijedou, takže oni tam taky slyšíte. Ale dohnal, aby jsou slyšící. A na to tam nebude, a tam ten překladatel je slyšící. Aha. To bude být, kde jsme. Nás to baví, hele, no i pro ty hluchý. Hluchý, nehluchý. Hospodin můj. Neslyšící. Thank you.
70 a tam vždycky drželi jeden tak navíc na ten přechod, ale no, radši to nebylo tak už. Nedám to ještě na 4 doby a pak je nový tak, a to bylo na ty další dny. Teď jsme to hráli podle not. No nehráli právě. No. A to nevadí. A mě bych to nespoň nehrál pomalu. Děláš taky o Miloša, já tady vidím. Furt mě teda píš spočítání. A je to fakt. A by to bylo lepší, ale na to zpávě. Tak, teď je to Marko. Co je to? 72. Jo, to je to, víš, mě vtlaku, protože já to vidím pořádně bez práva.
Já jsem napomněl, že jste se hráli verše doma, já jsem začal rád ten refrén. Vždyť máš nějaký iracionální věc. Ne, mě vypadá na chvíli kam, nevím, mám horko nebo zima. Nebo je vám dobře? A už to začíná. Regen zbýt. Mě to pítám, mě se potím. Nepříjemně. Taky ten nápor nedřív, když to první kofik bez hlava. Já jsem se nesadil. Takže úplně vnout? No, asi na aspoň na chvíli. Boj dává v sobě paralel, tak on se potí. Jo, počkej. Ne, jo. Tak jo, jde nám to. To je super. No, tak trošku musíme domáhat. No tak, je to nejlepší, ale ještě pán podotknul, jsou tam hluší. Tak se s takovou teda mluvit nemusíme. Prováděli jsme se tam mohli přijet v té kombinace, jak jsme to hráli někdy posledně. Jak zrovna na ty bubny a na tu basovou. Jo, jo, tak má první. A bylo by to dobrý věc. Jestli by něco pozornilo. Na nově by asi koukali. Tak a ti by si to užívali, vidělo, super. Češi by ty, slyšící by odešli mezi těmi. Nebo ostatně měl ruchy by tam seděli a... Kdyby tam přišel ten vrát, než se kouknu, ne, co se tam děje. A nikdo to řezá, jak to bláze. Že pán by dělal taky, že ne, jako, strašně jim děli. Tak je to něco, co si zahraje doma, nějaký pomáhne doma. Rád, nejvíc, že si tam něco nespadlo. Yeah.
tě můžeme chválit, že můžeme vzývat ve svaté jméno, děkujeme ti za to, že se nám to určitě v sobotu nebo v neděli teda povede, že při nás stojí, že tak tě prosíme o to, aby přijmuli i ti neslyšící z toho ten užitek, když to neslyšej, tak věřím, že Duchu Svatý ty na ně budeš působit. A prosíme tě, ať tam přijde, Pane, tvá uzdravující moc, ať je na tom místě a dotýkej se všech těch lidí, co tam budou slavit. Amen. I kdybych prošel 90. Už mám si
třeba ne za náš národ, za naši politickou situaci, aby se uklidnila, aby se vyřešily spory, pane. Dávej politiku moudrost i prezidentu naší republiky, panu Zemanovi, aby měl moudrost, pane, ve všem, co rozhoduje, aby měl moudrost ve vyjadřování a ve všem, co dělá. Prosím tě za všechny politiky, aby se dokázali zhodnout na nějakém řešení, aby jsme měli vládu a nejenom pořád vládu v demisi, na odchodu a tak dále. Aby jsme měli skutečnou vládu, která vládne, která se dobře rozhoduje, pane, a která ctí tvé zákony. Prosím mě za to, aby přišlo více evangelia do politické sféry, aby nám vládli lidi, kteří tebe znají, jestli je to jen trochu možné. Děkuji mi, pane, za to, že ty jsi schopný tam přinést své evangelium. Sláva tobě. Amen. Bye.
mozku růže. Poslední. Dáme pauzu. Co je? Dáme pauzu. No, to dáme pauzu, tak už hraje, jestli chceš. Dáme poslední. Ne, držíš to? Jo. Ale tady tu chválu tvou tě vyznám, ale to je divočina moc. Chválu tvou tě vyznám. Chtěl jsem růže na konci, dáme potom. Co tě to pomaleš, jo? Nebo tak už... dám si mi dát růže. Tak růže. Bílá růže, vlastně jsme slibili, jo, no, je to moc.